Dobrý den, moc vás zdravím. Je krásný, nádherný den, 15 stupňů, přestože je říjen. Sice to vypadá, že je obloha pod mrakem, ale je příjemně. Vidíte, jsem v triku. Bundu jsem nechal v autě, ani jsem ji nevytáhnu. Možná jste hnedka poznali, že jsme na Malostranském náměstí. Tady jsem kdysi dávno i parkoval přímo na náměstí. A teď už to je prostě problematický, ale úžasný. Dostali jsme doporučení na fast food Jordán. Když se podíváte, Jordán fast food tady v tom podloubí, uvidíme, jaký to bude. Dostali jsme doporučení, že to je super. Takže jsme zvědaví, omrkneme to, jdeme dovnitř a zkusíme si dát to nejlepší, co tam budou mít. Uvidíme, co budou říkat. Jdeme na to. Dobrý den, já vás moc zdravím. Já jsem na vás dostal takové reference, že prý se tady strašně zlepšil váš fast food. Že tady byla kdysi doba, kdy to nebylo úplně super, že to prý, jako jeden čas to bylo prý super, pak se to nějak zhoršilo, že prý díky obsluze a pak je přišla nějaká nová obsluha a že se to zlepšilo. A to, jestli tomu rozumím, tak to budete vy dva asi. Ano, pro nás jako by se zlepšilo. By se to zlepšilo za vás prostě, za vás se to zlepšilo. Tak, a takhle jsem to pochopil přesně, že takhle by to bylo. Tak jsem říkal, tak to musíme otestovat, vyzkoušet, jestli to takhle skutečně bude. Uděláme něco speciálního. Tak samozřejmě se vás zeptám, co byste nám doporučil. Třeba nějaký mix talíř, jo, všeho možný. Já už jsem si to prohlížel. Tak, co mají lidi nejradši, jako jo? A jestli ten mix... To je takový mix talíř, jo, tam je kebaby, tam jsou šawarma třeba, jo, tam je i... Šawarma, tam všechno v jedno. No, perfektní. No tak to je ono, tak to vyzkoušíme, přesně to vyzkoušíme. Určitě. A než to uděláte, ještě bych se vás zeptal, a už taky jsem slyšel, že tady tak někdo natáčel před náma, že tady... Jo, tady byl kluci Prahy. Byli tady kluci z Prahy, jo, já jsem je ještě nepotkal teda, jo, ale tak jsem slyšel, viděl, že jo, tak ty jsou prý jako fajn, ty jsou prý dobrý. Jo, tak my, aby jsme si rozuměli, my nikomu nekonkurujeme, jo, já jenom tak, já se tím jenom bavím, jo, já prostě sranda, legrace, mě jako vyloženě vadí to, když ty lidi to moc prožívají, víte co. Vy řeknete jedno špatné slovo, já řeknu špatný a oni to kritizujou. Já říkám, a proč jako, proč? Jestli někdo to bere moc vážně, tak se na to vykašle rovnou, jo? Prostě jde o to, aby jsme se pobavili, jo? Aby jsme se pobavili a taky dobře najedli, že jo? A když děláme pro vás něco speciálního. Perfektní. Abych vám tady ale nebrzdil provoz, koukám. Jako, ne, v pohodě, sedno venku, máme hned tu zahrádku, takže sedneme, určitě. Já totiž, my jsme přicházeli, tak jsme přetáčeli venku něco, tak jsem koukal, jako, že tady máte provoz teda, že viděl jsem lidi pořád chodí, přicházejí, odcházejí. Jo, jasně, my máme je vidět, že to ty lidi mají vyzkoušený, že to tady funguje, jo, je vidět, že to funguje. Máme naše stále zákazníky, furt chodí. No, už je to tady, no. Tak jako dáme prostor, ať to... Jasně, dobře. Jak to bude dlouho trvat? Tak nějakých zhruba 10 minut. 10 minutek? Max. Tak jsem vás vyspovídal dost, si myslím, nechám vám prostor, ať můžete pracovat a my nad tím počkáme, jak to bude, jo? Díky. Ano. Jak jste slyšeli, bylo to úžasný v tom, že pánové jsou strašně milí, příjemní a bylo evidentní, že ti lidé sem prostě chodí. Když udělá Tomáš zase záběr, podívejte se, jen jsme tam chviličku zdržovali a už je tam zase pomalu plno, tam se to moc lidí nevejde. Ale je vidět, že to funguje, Já jsem na to teda moc zvědavý. Taky se přiznám, že mám hlad už, jako, no, ale líbilo se mi to, jak ten pán jako úplně v klidě říká přesně, řeknete jedno špatné slovo a všechno je špatně. Mrkněte zase na tohleto. Jako. Kdysi dávno pamatuju dobu, kdy tramvaje byly jenom červeno-bílý, nebo bílo-červený, jak uznáte za vhodné. A mně se moc líbí reklamy, moc se mi líbí pomalované tramvaje, autobusy, ale někdy mi to přijde, že už je toho příliš. Když pak vidím jednou za čas klasickou červeno-bílou tramvaj, tak si to užívám. Fakt si to užívám. Ale tady dřív, jako když se podíváte tady na tom rohu, ty, co to neznají, tak tam byla malostranská kavárna, ta byla vyhlášená malostranská kavárna. Jak vidíte, všechno je jinak. Všechno se prostě mění, ale když je to kouzlo té malé strany, to je pořád, no, to tady je pořád. Zrovna dneska teda říkám pod mrakem,
ale tady, když svítí sluníčko, tak je to stejné, jako když přijete na Staroměstský náměstí a svítí tam sluníčko, tak je to nádhera. Ale my, co milujeme Prahu, tak nám to nevadí. Tady hned za rohem, víte, určitě je Mostecká ulice. V Mostecké ulici byla kdysi pekárna. A tady je samozřejmě za mnou kino U Hradeb. Kino U Hradeb bylo kino předpremiérové, tam jsem chodil pravidelně na všechny premiérové filmy v Praze, tak hodně jsem chodil do tohohle předpremiérového kina. Ale Mostecká pekárna byla vyhlášená tím, že tady skutečně, já jsem bydlel kousek na to, co dneska nikdo nezná. Nedávno jsem se ptal, jestli víte, kde je náměstí sovětských tankistů, tak lidé, kteří jsou mnohem mladší než já, tak na vás koukají, kroutějí hlavou. Náměstí sovětských tankistů neznají. Je to náměstí Kinských a já jsem tam jeden čas bydlel a tam odtaď jsem chodil sem pro pečivo. Protože sedl jsem do tramvaje, popojil jsem, anebo jsem šel dokonce pěšky, to byla krásná procházka. A tady v Mostecké ulici byla pekárna, kde tam bylo takové, jako, asi to bylo nějaký učňák dokonce, tam byl něco takového. Ale tam opravdu to bylo nejlepší pečivo široko daleko, tam jsem si kupoval všechno. Všechno, bylo to úžasný, nádherný. A jenom řeknu ještě poslední věc, jak vidíte tady se to plní pořád, když zase Tomáš udělá záběr, tady se to prostě plní, ale chtěl jsem říct jednu věc, jo. Nedávno mi zase, no podívejte se, jo, Jordán fast food Jordán, prostě opravdu našlapáno, jo. Tady se projednává úplně všechno možný, je to tady nádherný, ale chtěl jsem říct jednu věc, zase jsem nedávno jako četl nějaké komentáře, které jsou úplně super. Moc vám děkuju za tu zpětnou vazbu, děkuju vám za to, že se vám to líbí, co dělám a děkuju hlavně za to, že se tam objevují komentáře takového toho typu nevymýšlejte si, že se vám něco nelíbí. A to není na mě, a to je zase na ty hloupý komentáře, když tam někdo strašně chytrý napíše, že se mu nelíbí, že jsem mluvil s otevřenou pusou. Nebo že se mu líbí, víte, jak mám mluvit se zavřenou pusou? Já nevím, jak to mám udělat. Jo. Nelíbí se lidem, jako některým, že přece při jídle se nemluví. A zase pořád dokola budou opakovat, ale při jídle se nemluví. No nevím, jak byste chtěli, abych vám komentoval jídlo, když bych u něj nemluvil, tak si to fakt neumím představit. A takový ty, jo, o nějakým, že někdo jako se u toho špatně tvářím a že se koukám, kam nemám a že bych se měl dívat na kameru a že bych se měl dívat jinam, tak tohle to já opravdu neřeším, jo. O to více mi líbí komentáře opravdu lidí, kteří napíšou, co si pořád vymýšlíte, berte to jako zábavu. Tak vám to chci znova říct. Tohle to všechno byste měli brát jako zábavu. To je legrace, zábava. Ano, taky se u toho najíme a potkáváme se s různýma lidma, někdy velice příjemnýma, velice úžasnýma a někdy nepříjemnýma. Nelíbí se jim to. Nelíbí se jim, že je natáčíme, nelíbí se jim, že bychom mohli říct pravdu o tom, co vám tady podávají. Ale zatím to fakt jako je vždycky super, teď teda jsme nadšení, tady tohleto úplně perfektní. Líbí se mi, tady v tom Podloubí jsem dlouho jsem tady nebyl, ale nedávno, před pár lety jsem tady jedl kousek dál a to bylo teda perfektní. Tady nahoře samozřejmě všichni víte, že je tady Malostranská beseda, bylo tady divadelní představení, které bylo přímo o mně. To mě hodně pobavilo. Ten herec, který hrál mě, tak jsme se tam o tom spolu pak bavili, tak ten byl nadšený. Moc se mi to líbilo, bylo to pěkný. Myslím, že by se ten záznam z toho divadelního představení mohli i dohledat, protože bylo to nádherný. Ono je nejvíc pobavilo to, když oni prostě tam ty herci hráli a já jsem jim to občas do toho komentoval, tak to bylo hodně vtipný. Některým ani nedošlo, že to jsem já a někdy, kteří viděli, že to jsem já, tak to bylo fakt dobrý. Takže tak jsme se tady bavili, ale už je to prostě dávno všechno. Roky plynou, ale tady, podívejte se, budou další a další zákazníci. Jordán Fast Food, podívej se na to. Tak tady se bude pojídat. Tak se tady rozlížím a říkám si, že bych vám mohl taky podat nějakou informaci o tom, jak pracujeme, co už se stalo nebo nestalo. Takže
Dnes je teda neděle, toto video sledujete v neděli. Uvidíme vlastně v kterou, ale to je jedno. Podstata věci je taková. Krimisvět je něco úplně jiného než Kajínkův gastrosvět. Ale Kajínkův krimisvět vznikl protože prostě můj, jak to říct dnes, jako kolega ve zbrani, který se zachoval nečestně a nefér, samozřejmě nám bude vysvětlovat všem, že to je opačně přesně, takže prostě Ruda nás zklamal, mě zklamal, mrzelo mě to, čekal jsem, že budeme roky a roky spolupracovat. Vyšlo to tak, že Ruda se rozhodl, že ne, že ten podcast jako si nechá pro sebe, no takže dobře, ať mu to přinese štěstí, to je správný. A my jsme teda rozjeli nový kanál, který se jmenuje Kajínkův krimisvět. Rozhodli jsme se proto, protože jsme k tomu byli de facto donucení. A na tom krimisvětě je zajímavý to, že my jsme museli první díl udělat vlastně vysvětlující. Takže když se podíváte na Hero nebo Hero, jak chcete, Hero, Kajínkův krimisvět, tak začínáme ho plnit. První díl byl o vysvětlení o tom, proč vlastně vznikl. Tento díl má 50 minut, myslím. K tomu přibyl další díl, který je o mé kauze. Ten je o mé kauze. Je to o tom, že mi tam píšete, ty reakce jsou, že vůbec jste nevěděli, že něco takového je možné, že to, co ta justice dokáže udělat a co dokáže policie udělat a prostě opravdu ty soudci, co dokážou říct, je to neuvěřitelný. Ale to je takový úvod do mé kauzy a ten úvod si myslím, že je hodně povedený. Takže na Hero, Kajínkův krimisvět se tam si to poslechnete, můžete se na to podívat, je to úžasný. A k tomu máme už další díl, protože Hero, Kajínkův krimisvět bude každý čtvrtek od 20 hodin vám dáme jeden díl. Možná to dokonce i tak pak ještě trošku ještě vylepšíme, protože se chystáme natočit 50 dílů, který prostě by vás mohli zajímat, ale budeme je točit jako v rychlém sledu. Teďkon poslední díl byl o Zdeňkovi Vocáskovi, který má obrovskou šanci na propuštění z doživotního vězení. Otázka je, co se stane, ale my vám to tam právě jsme vám to pustili, ukázali. Hromada reelsů, který jsme k tomu natočili, některé jsou takové, že dokud neuvidíte celý díl na Hero, Kajínkův krimisvět, dokud ho neuvidíte celý, tak vás to může až trošku klamat, co tam říkáme, protože já tam třeba mluvím o tom, že mezi námi tady chodí třeba až 2000 vrahů a někdo z vás mi tam píše, ať vás nestraším, ať nejsem jako Fiala, že vás to straší a že se bojíte vyjít na ulici, tak to mě pobavilo, ale až uvidíte ten kontext, proč to tam říkám, tak to pochopíte, že to má opodstatnění. Rozhodně nikoho nechci strašit, přestože vždycky říkám, bylo by ale dobře, abyste byli opatrní, abyste opravdu dávali pozor, abyste lidem až tak příliš nevěřili jako já. Já jsem důvěřivý, já lidem věřím, já se snažím lidem věřit a jsem opravdu důvěřivý člověk. Ale nebuďte tak důvěřiví jako já, jo, protože to nebezpečí číhá na každém kroku, takže opatrně. A teď se asi podíváme, jestli už nemáme hotové jídlo. A pozor, už se nám nese jídlo. Tady to vypadá. Podívejte se, a teď se podívejte na toho úžasného pána. No to je neskutečné. Podívejte se, před chvílí jsme spolu mluvili o tom, že tady ta obliba nastala tím, že nový personál a tady se podívejte, jak ten člověk je strašně pozitivní. Je opravdu pozitivní. Děkuji. Jo, já taky děkuju. Ještě přinesu věci. Perfektní. Mohl bych vás taky poprosit o nějaké pití? Jo, určitě. Něco třeba jako Coca-Colu normálně, nebo něco, stačí nám jedno, Tomáši, ne? Nebo jo, stačí nám jedno, že jo? Jo, díky. No ale teda, tohle to není prej všechno, říkal pán, podívejte se na to. Tak tady bychom měli mít vlastně všechno, co se tady v Jordan Fast Foodu dá pořídit. Nahromadě to máme všechno, je tady, vidíte to, už zase máme tu chuť na to jídlo. Vidíte to, jak je to skvělý. No vypadá to neskutečně, jo? Vypadá to neskutečně. Ale musím říct, že přemýšlel jsem, že bychom si dali nějaké jednotlivé věci, jo?
No. Ještě tohleto. Ještě. Zkuste ten ajranek. Čau. No, to je Zkuste perfektní. tohleto, je ten kefir, slaný kefir. Slaný kefír. Patří to k tomu maso, jo? Slaný kefír. Turecký recept. Kefír miluju, jo. Já podmásy a tak dál, takový, víte co, já nepiju alkohol vůbec, No takový, my taky. Jasný, jo. Ale kefír, slaný kefír se těším, jsem na to fakt moc zvědavý. Tak si nechte chutnat. Moc děkujeme zatím, moc děkujeme. Díky. No tak pozor, slaný kefír, jsem ani netušil, že budeme mít slaný kefír. A pozor, vychlazený slaný kefír, na to jsem moc zvědavý. Tady máme kolu ještě, aby kdybychom opravdu neměli jako málo, myslím, kdybychom pořád měli žízeň a neměli dost kefíru. Musím říct, že jsem příjemně překvapený. Já jsem si původně představoval to, že si objednám jednotlivé nějaké takové specialitky. Ale když jsem se tady s těma hochama domluvil, že nám připraví to nejlepší od všeho něco, že nám to dají všechno na talíř, jsem říkal, no tak nebudeme tady držet něco v ruce, budeme tady pochodovat někde a držet něco v ruce, když teda máme všechno na talíře. A co mě teda fascinuje, vidíte, že máme teda dva, ale tohle to je kefír, který by měl být osolený. A je teda krásně vychlazený. Já se na to hrozně těším. Vidíte, že máme i pro Tomáše. Tentokrát to nebude o tom, dejte taky Tomášovi, jo, tak to asi na ně něco zbyde. Ale tohleto fakt se na to těším. No a teď se do toho pustíme. Příbor, jak vidíte, je jenom jeden, protože Tomáš jíst nebude, ten bude jenom pít, jo. A já se podívám, já už nechci tím jako zlobit, jo, ale příbor je perfektní, čistý. Příbor je tak, jak má vypadat. Pozor. No tep. Teplá vločka. No. Teď tedy začneme jenom masem. No. Takže máme kuřecí. Taky mi tam nějaký člověk říkal, že když už chci natáčet něco o jídle, že bych se měl naučit držet příbor. Tak jestli toto je špatně, tak tady mám takto, hraběcí způsob, nebo jaký, nebo to mám držet takto, nebo co, jako prostě, nebo teda opravdu takto. Jo, prostě fascinuje mě, co lidi dokážou kritizovat, jo. A takže když takto držím příbor, je to prý špatně, tak to se příbor nedrží. Tak se omlouvám, budu ho tak držet jako dál. A teď pojďme na hovězí. No. Tak to ne. No. Hovězí, kuřecí. Přesně to chutná, jak to má chutnat. Je to skvělý. No, tak nevím, jestli ty omáčky všechny na to rovnou nasypem, nebo ne. Začneme ochutnávat. A klidně nám položte druhý příbor. Tady máme druhý příbor, jste skvělej, děkuju vám. Takže vidíte, že pánové mysleli i na Tomáše. Jo. Tomáš asi taky bude jíst, ale teď má smůlu, teď až za chvíli. Jak už jsem řekl, tohle je prostě majonéza s pažitkou. Úžasný. Tady. Tak to je pěna s křenem. To je něco hořčičného tohle. A tady. Tak tohle je jasný, že jo? To ani nemusím komentovat. Je to perfektní. A teď teda, jak se do toho pustíme? Já bych možná nechal Tomáše, ať si pak namáčí, já si taky budu namáčet. Fakt nevím, co dřív, jo. Je to neskutečný. Ale ochutnáme. To vás evokuje k tomu, myslíte si, že to je rýže na kary. Ale ty rýže jsou tady, podívejte se, dvě barvy, podívejte, jak to vypadá.
jestli to Tomáš natočí. Takže normální rýže, ochutnáme ji. Tohle to miluju. Já skutečně nesnáším nedovařenou rýži. Nedovařená rýže, to je podle mě nejhorší, co může být. Ale tohle je krásně udělaný. Přesně tak, jak to má být. No a teď tedy, co dřív? Asi to vezmu takto. Vezmu to ranku. Stáhneme to z té špejle. Tohle to vypadá. Tomáši, já tu takhle sundám všechno, ne? Co by na to? A pak se do toho pustíme. Úžasný. Špejly položím někde tady stranou. Tuhle tu taky z toho stáhnu. Tohle vypadá... No jasně. Tak. A teď to tedy rozřízneme. No. Vypadá to jako čevapčiči. Hovězí maso. Vypadá jako hovno. No, jako samozřejmě mohlo by to evokovat různé nápady, různé popisy. Úžasný. Nech si čvak tatká, jo. Tady bude kuře určitě. Jo. To je kuře, to je jasný. Přátelé, celé video o tomto pojídání najdete na YouTube, to znamená, nic neplatíte, žádný hero, žádné hero a tak dál. S Krimi světem to nemá nic společného. Tohle je prostě Kahinkův gastrosvět. Najdete to na YouTube každou neděli, většinou počítáme v 8 hodin, že by to tak mohlo vycházet. Takže kdo máte zájem, YouTube, Kahinkův gastrosvět, mrkněte v neděli. Kuřecí maso, prostě vidíte, je to opravdu udělané perfektní. Hovězí, nebudeme to říkat, jak to vypadá, jo. Naše šavna, když jde na záchod, někdy to takhle vypadá, ale tak to není. Chutná to strašně skvěle, chutná to fakt skvěle. Je to výborný. Musím říct, že je perfektní. Možná bychom se mohli pustit i do toho, ale teď se trošku napijeme asi. Vyzkoušíme, počkejte, ještě uděláme tohle, ještě se podíváme na ty brambory, jaký jsou brambory, jo. Nebudu s nimi nic dělat, jenom ji ochutnám tu bramboru. Brambora je ku podivu brambora, si představte, jo. Ale skvělá. Je to pěkně opečený, jemně, příjemně. S těma omáčkama to bude perfektní. Docela mě vždycky zaráží, když někdo komentuje to, že si dáváme málo jídel a že bychom si měli objednat 5 jídel. A víte, my to nemáme o tom, aby jsme to zreklamovali všechno, my se zároveň jdeme trošku najíst, to je pravda, ale jako 1, 2, 3 jídla, to už je max, jako na co 5 jídel. My nikomu nekonkurujeme, já opravdu, když se musím smát, když někdo začne jako starý fotra, tlustý fotra, tak já ho neznám, jo. Já starýho fotra ani tlustýho fotra neznám. A vůbec mu nekonkuruju, rozhodně mu nekonkuruju. To mě ani nenapadlo. Já naopak ho zdravím a když ho potkám, tak budu rád, když si spolu popovídáme v pohodě. Ale aby to bylo jasný, já netočím žádnou konkurenci, nic takového, nechci ho ani kopírovat, nic takového nechci dělat. Prostě berte to skutečně tak, je to zábava, bavíme se tím. Když tomu přihodím nějakou historku ze života, tak někoho to rozčiluje, že co tu tam pletu, že to má být o jídle. Promiňte, ale jak to má být o jídle? Je to gastrosvět, ale je to o všem možným. Proč bychom tam nemohli přidat něco jiného? Jako, já fakt tomu nerozumím, proč vás to zlobí a proto si strašně moc vážím všech, které to nezlobí a kteří to chápou. Všechno by mělo být, život by měl být radost, zábava, potěšení a ne se tady pořád dohadovat, kdo to řekl špatně nebo řekl dobře. Pardon, to vůbec bych to neřešil. Takže starýho fotra i tlustýho fotra zdravím.
doufám, že je normální, že to bere všechno jako legraci a že nemá fakt ten pocit, že by mu rostla nějaká konkurence. Tomu neroste. Nic takového. My prostě nekonkurujeme. My se tím jenom bavíme. A nevím, jestli držím dobře ten příbor, teda víte. Už jsem to zkoušel párkrát, takže se snažím ho držet dál. A teď budeme pokračovat trošku, jo. Tady. Tohle. To je pro vegetariány samozřejmě. Já mám rád maso, ale toto jsou věci pro vegetariány. Tady, když se podíváme, to je to samý, ale vegetariáni mají tento talíř celý, jo, aby se tomu rozuměli. Je to výborný. Ještě předtím, než budeme pokračovat, tak já si ani nemám kam pomalu odložit ten příbor, jo. Ani, ale protože toho je tady strašně moc. Všechno tohle, co jsem ochutnal, je skvělý, úžasný, chutná mi to. A tady máme ten kefír a tady jsem zvědavý, jo. Je to osolený kefír, ale můžu vám říct, že je super, je skvělej. Já jsem zvyklý na kefír, který je hustý, opravdu hustý. A tohle je vlastně spíš, to připomíná osolené mléko. Ale je to výborný. Je to fakt výborný, osvěžující, výborný. Tady, než se pustíme protože podle mě tohle je vegetariánská záležitost všechno. Tady ty zrna, to je jasný, že jo? To je jasný. A tady úžasný, je to úžasný. A hlavně, kolik tady máte lidí, že jo? Nabito. Perfektní. Říkám, to je vegetariánský talíř celý. Pojďte nám to popsat trochu klidně. Pojďte na to. Tady... Baba ganoush, to basta lilak. Ano. S tím tahina, si zabývá maška, lilak. A druhý hummus, to je basta... Jasný, to je Jo, je to jasný. Salát a kanzari. Úžasný. A tohle taky pro vegetariány. Ano. Že jo, taky. Je to výborný. Já jsem teda spíš na maso, jo, ale tyhle ty věci taky můžu jíst. Máte to moc pěkně udělaný. A naše maso. Kuře Ano. nemá chybu a hovězí chutná jako hovězí. Jako je to kráva, jako víte. Ta kráva. Ale perfektně udělaný. Všechno nám chutnalo. Zatím... A omáčka než omáčka? Všechny jsem je ochutnal už, Dobrý. Myslím, že není co řešit, jako jo. Tady, myslím si, že si tady každý vybere, jo. Každý si vybere, protože je to fakt skvělý. Takže pověst, která vás předchází, ta nelhala. Já jsem na to byl zvědavý. Víte, někde si lidi dělají jako umělé reklamu, že jo, ale vy to teda máte skutečně tak, jak to je. Mám taky hodně. To vidíme, že jo. Pořád. Chodí Češi i turisti, že jo, je to jasný. Je to jasný, je to skvělý. Děkujeme. Jo, fakt skvělý. Musím říct, že, jak teď pán říká, že český turisti, Češi jako takový, prostě je to tady fakt skvělý. A tady to máte teda popsaný, od odborníka jste slyšeli co, humus a tak dál. Prostě tohle je všechno pro vegetariány. Vegany a já nevím pro koho, protože já se přiznám, já tyhle ty věci moc neřeším. Já jsem opravdu člověk, který vyrostl na masu, na mléku, na vejcích a tak dál. Já miluji uzeniny jako takový. Tohle to je skvělý. Tohleto abych já přišel do restaurace a dal si takovéhle jídlo, tak by mě to nenapadlo. Ovšem, pro mě je tady tohleto, víte, to je pro mě.
tohle bude pro Tomáše. No, že on jí zdravě, Tomáš jí zdravě a já jim tady. A toto všechno ochutnám, samozřejmě. Ještě vám řeknu ale jednu věc. My jsme měli rozmluvený to, co ještě uvidíte na Hero Hero, nebo co jste mohli vidět. A teď tedy máme natočený vlastně 4. díl. My jsme natočili 4 díly. 3 díly jste viděli. A ve čtvrtek uvidíte 4. díl. A ten zase se týká mé kauzy. Takže vás na to srdečně zvu. Zvláštně kořeněný naložený. To je evidentně naložená zelenina v hodně kořeněném nálevu. Já miluju sladkokyselý nálevy, hodně kopru. A tohle, až to Tomáš ochutná, tak jsem zvědavý, co vám na to řekne. Protože tohle je pro Tomáše. Hodně kořeněná věc. Takže ještě jednou se vrátím k tomu. Opakuju. Každá neděle od 20 hodin Kajinku Gastrosvět a každý čtvrtek od 20 hodin Kajinku Krimisvět na Hero Hero. Čtvrtek otevřte Hero Hero, tam je to jasný, Kajinku Krimisvět. Neděle normální YouTube a tam se dozvíte, co jsme pojídali, nepojídali. Takže zase budou dojídat zbytky, jak to tam lidi píšou. No a já vím, že se vám to nezdá, že by Tomáš měl dojídat zbytky, ale tohle nebudou zbytky, víte, já jsem mu to možná trošku porejpal, někdo, vy jste to tomu Tomášovi rozrejpal, on to chudák musí sníst, víte, my to nemáme, že Tomáš není chudák, jo. Tomáš je člověk, který žije zdravým životním stylem a jak jsme se už o tom vyjadřovali jednou, my oba dva nepijeme alkohol, oba nebereme žádný drogy, oba dva nekouříme a my nemáme problém jeden po druhým něco sníst, protože si myslím, že jsme oba dva s hygienou na tom slušně, možná vám to přijde divný, oba se sprchujeme, čistíme si zuby, víte, takový ty normální věci, jo. Takže proč bychom po sobě nemohli něco sníst v talíře. Takže jestli se vás to dotýká a uráží vás to, tak budete muset zavřít oči na chvilku. Jinak jsme rádi, že nám opravdu, tady je strašně moc lidí. Tady, když se podíváte, tak opravdu ten Jordan Fast Food je vyhlášený. Jak se podíváte, tady je plno, všechny stolečky jsou obsazený, je to tady fakt jako zajímavý. Na to, že ono je pravda, že je teplo vlastně, jo? Je takových 15 stupňů, říjen, vidíte, že jsem v triku, bundu jsem si nechal v autě, tu jsem ani nebral, protože jsem říkal, začnu jíst, bude mi teplo, ale teď to udělám následovně. Tento talíř je pro Tomáše a tyto talíře jsou pro mě, jo? Takže je to, ale já Tomášovi taky ještě něco dám, aby neřekl. No já myslím, že tím bychom to mohli pomalu uzavřít, ale já teda přitom budu pojídat tady to maso. 4. díl na Hero Hero, každý čtvrtek bude na Hero Hero Kajinku Krimisvět a 4. díl je zase o mé kauze. Zase je to o tom, až si to poslechnete a uvidíte, tak mi napište komentáře a můžeme se o tom pobavit a samozřejmě my budeme naslouchat tomu, co říkáte a budeme se snažit vám víc říct, ale Krimisvět prostě bude o zločinech. Jednoznačně o zločinech a natočíme takový ty opravdu nejznámější zločiny a i ty méně známé a zločiny, o kterých jste nikdy neslyšeli. A budete se divit, co všechno je možný a co se všechno odehrává. Já bych řekl, že by to mohlo stačit, pane Tomáši. Co myslíte? Nejenom, že jsme se najedli úžasného masa, jak jste viděli kuřecí hovězí, viděli jste další a další věci. Samozřejmě je tam strašně moc věcí pro vegetariány, to teda opravdu velké množství, výběr veliký, můžete si koupit, co chcete. Ale pak tady máme sladkou tečku a teď se podívejte, černý čaj, který já si trošičku, doufám, že se mi tam nevysype, já si ho trošku osladím. No, už to tam sypu, protože osladím si ho, víte proč? Protože za prvé, já mám rád sladký čaj, já normálně kafe nepiju vůbec a čaj skoro vůbec, ale jednou za čas si můžu dát tady, jak vidíte, krásný, to vypadá to úplně kouzelně, černý,
klasický černý čaj. Podívejte se, ta barva je fakt pěkný. Mně se moc líbí. A k tomu sladká tečka a tady je baklava. A baklava, kterou si tady ti pánové vyrábějí sami. Takže klasická baklava, vlašský oříšek, med, prostě syrup, že jo, a tak dále. Klasická baklava. Já to miluju, tohle ty věci. A tady teď teda uvidíme, co ten čaj. No. Černý. Někdo čaj nesladí, já když piju čaj, tak ho musím mít oslazený. A k tomu bude ta dobrota. No jo. Jo. To je radost. Jíst baklavu je radost. Já vím, že zase někdo řekne, že bych to neměl jíst rukama, jo, ale já se omlouvám. Já to prostě jím rukama. Úžasná sladká tečka. Úžasná. Čaj. Jak vidíte, záchranná služba funguje. Musím si učit pusu, protože cítím, že ta baklava ulpívá všude. To je jasné. Takže se zase omlouvám. Ale prostě tomuhle se nedá odolat. Tohle je dezert, který mě nikdy nezklamal ještě nikdy. Ať jsem si dal baklavu kdekoliv na světě, u nás, kdekoliv jinde, všude je baklava, prostě mě nesklame. Ta je fakt skvělá. A ten čaj teda, jak čaj nepiju, tak tenhle mi chutná. Krásně voní. K baklavě ideální. Takže myslím, že tím bychom mohli uzavřít Malostranské náměstí. Malostranské náměstí, říkali jsme, dáme tomu 20-30 minut, jsme tady podstatně delší dobu, ale musím říct, že to stálo za to. Stálo to za to, bylo to skvělé. Končíme na Malostranském náměstí. Máme to tady rádi, ale Jordan Fast Food, úžasný, já jsem nadšený. Ještě mi bylo trošku koli, ale dneska jsem to už snědl a vypil tolik, že kolo ani nemůžu dopít, ale za chvilku to dorazím. Chtěl bych vám říct jednu věc. Často jsme právě slýchali takový to, že proč si neobjednáme víc věcí a proč nemáme víc věcí a tak dál. Tak tady dneska jsme vás vlastně nakonec poslechli, protože se nám to strašně moc líbilo a podíváme se na to, jaký tady máme účet. Máme tady položek 1, 2, 3, 4, 5, 6 položek. Když se podíváte, já vám to ukážu. Celková cena nakonec je 909 korun, ale znova říkám, podívejte se těch položek, co všechno jsme tady skutečně snědli, měli, vypili. A to teda musím říct, že bylo všechno naprosto úžasné. Rád bych něco skritizoval. Musím říct, že pánové byli, víte, taková ta nefalšovaná radost ze života, z práce, jak je to těžší, fakt jako hrozně příjemní lidé. Příjemní, říkám, umíte krásně česky, on říká, já jsem tady 20 let prostě mluví česky. Prostě perfektní, skutečně bylo to super. Takže za mě zase, když někdo řekne, ale vy jste pořád spokojený, já musím být spokojený, protože tady to je opodstatněné. Moje spokojenost je opodstatněná a ta příjemnost těch lidí se mi to strašně líbí. Jo. Jako pak, když někam přijdete a teď vidíte ty lidi, jak jsou naštvaný, vytáhnete kameru, ježiš, já tam nechci být, mě tam nedávejte na tu kameru. A takovýhle opravdu jako reakce úplně neuvěřitelný. Ale souhlasím s tím, je to každýho právo. Každý má právo být někde nebo nebýt někde, chtít tam být, nebýt, ale mohl by to říct normálně. Když jsme byli naposledy, když jsme byli u amerických kuřat,
tak tam ta slečna to řekla krásně milé, že by tam nechtěla být a pak se nám věnovala. A jenom tak pro pořádek dodám, když mi tam píšete 10, 20 komentářů, že přece nejsem naivní a nemyslím si, že ty kuřata jsou z Ameriky, že jsou z Vodňan, no tak jako mně přijde úplně neuvěřitelné, že byste si mohli myslet, že já bych si mohl myslet, že americký kuřata byly přivezeny z Ameriky. Tak to se na mě nezlobte, já nevím, to jsou takový ty nevyžádaný komentáře a opravdu hloupý, ale já vás mám rád všechny, protože vím, že lidi jsou lidi. Ale opravdu, aby někdo mě tam začal upozorňovat na to, že ty kuřata opravdu nejsou z Ameriky, no tak nevím, kdo je tady blázen, no. Já to teda opravdu nejsem. Mějte se krásně.